Slovanský ostrov zaplnila plátna, na kterých se promítaly slavné snímky zesnulého režiséra Miloše Formana. Součástí odpolední vzpomínkové akce, která byla zdarma, byla také živá hudba. A jak Pražané na Miloše Formana vzpomínají? No tak je to moje mládí, 60. léta a taková ta vůně svobody. Pro mě znamená moje dospívání a zbytek života, revoluci. Pro mě největší zážitek byla asi období 80. let, kdy byla premiéra filmu Amadeus. Bylo to na konci socialismu. Jeden z nejslavnějších českých filmařů zemřel letos v dubnu ve Spojených státech amerických, kde žil od své emigrace z Československa, tedy od konce 60. let minulého století. Je to v podstatě druhá vzpomínka v letošním roce, protože první proběhla hned týden po smrti Miloše v obecním domě a dnes tu vzpomínku dělají bratři Formanové, Matěj a Petr. Po osobní stránce to byl strašně příjemný kuřák doutníků, což byla další věc, co s nás spojovala, takže pro mě to je vlastně taková osobní záležitost, protože jsme nejeden doutník vykouřili u něj doma v New Yorku. Vzpomínkovou akci uspořádala rodina Miloše Formana pod záštitou první městské části. My jsme se domluvili, že chcem nabídnout samozřejmě hlavně filmy Milošovi, protože to je to, podle čeho lidi znají, ale taky osobnější věci, jako jeho lásku k jídlu, k plzničce, dobře vychlazený. Radnice Prahy 1 tohleto moc ráda podpořila, zaštítila spolupořadatelem, dala k dispozici tyhle ty krásné prostory Žofína, Slovanského ostrova. A nejen to, večerní projekci Formanových filmů zahájil přechodem nad Vltavou švýcarský provazochodec David Dimitry. Natálie Forsterová, Televize Praha.